Milí přátelé, já to nebudu dlouho natahovat. Myslela jsem si, že si vymyslím nějaké úvodní slovo, ale bylo to tady nějaký moc hektický. Takže nejprve vám chci poděkovat, vám všem účinkujícím, protože to, že dneska zahrajete, to ani nevíte, jak vás to posune. Ono vás to totiž už posunulo, celá vaše příprava tady k tomu datu byla hrozně důležitá. Vy jste ze sebe teďka vymáčkli moc. Těhle koncertů musíme dělat víc a já to vím. Vzhledem ke covidu to nebylo možné, ale ráda bych v tom pokračovala alespoň dvakrát za rok, abychom měli prostě před sebou nějakou takovouhle metu, která vás nasměruje a která vás donutí pracovat s takovou houževnatostí, jakou jste předvedli. A teď důležitá věc. Všichni jste předvedli u mě maximum. To znamená, že kdyby se snad náhodou něco dneska nepovedlo, tak se vám to stejně povedlo. Jo, Bebetko, tak to je. Nehrajte vůbec na nervy. Tohle není totiž normální, aby přišlo tolik lidí a teďka vy přijdete a máte to zahrát bez chyby. To se samozřejmě může stát, může se to povést a všichni vám to přejeme, všichni vám fandíme a hrozně si přejeme, abyste hráli s chutí a bez obav. Jenže to je vyloučený. Tady na vás teďka kouká 49 párů očí a takhle z vás saje energii. Ale není to pravda, oni vám přejou, ať se vám hraje dobře. A takže nebojte se, máte-li všichni toto, tak já už nebudu nikoho uvádět. Když někdo nepřijde, tak ho vyzvu. Ale jinak jedeme podle plánu. Je někdo, kdo to nemá, ten program? Aneška, Felda, Julinka bude koukat Pepince, Beníku, ty koukáš tady, Anešce řekneme. Dobře, takže start. A teď pozor, startuje tatínek, kterýho jsem předmluvila předevčírem a zahraje jenom kousek, protože my jsme na začátku. A to je poslední, co chci říct. Já si toho vážím, protože vím, jak je to těžký. Takže držíme pěsti a Pavel Nedělka. Jo, ještě počkejte. Protože si představuju, že se učíme tímhle přece jenom určitým vystoupení, tak každý, kdo přijde, tak se ukloní. My mu potom zatleskáme a on se zase ukloní. Thank you.
jediný host. Host večera, houslista. Matěj, a dívá se na tebe i Beník. No, tam thank you.
Thank you.
Přijímačky na Gimpl, tak jsme to moji vinu nedokázali. A proto vám zahrajeme teďka takový pravdy. A na konci roku zahraje potom ten Ragtime, který máme rozdělený a který hraje už Miki teď krásně, ale není to ještě na konce. Takže Miki, teď je to tvoje. Thank you.
Thank you.
chtěla poděkovat vám, rodičům, přátelům, kamarádům, vám, který jste jako podpora, protože účinkující už moje poděkování dostali a mají taky moji gratulaci. Ale vy všichni jste zatím. Vy jste ta šedá eminence, ten základ, který děti potřebují. A já vám za to děkuju, protože oni mají tu podporu skvělou. Všichni jsou bezvadný, hezky vedený a milý. Takže vám gratuluju.